Buenos dias, dámy a pánové, vítám vás u naší herní série na hru Assassin's Creed Syndicate Jack the Ripper a dneska se vydáme do ženské řeči. Evie má spadeno na paní Owensovou, která pobývá v panství na severozápadě Londýna. Sloužili paní O skutečně jako londýnský zpravodaj, že ta rozporovač nelobí, její zavraždění vyláhat. Nebude problém, já jsem v klidu. Klídeček, blbeček. Vátko. Tak. Dneska bychom to měli všechno stihnout, tudíž se doufám, že to všechno stihneme. Altair Ibn Lahal se stává mentorem a zavádí řadu reforem. Wow, to se dobře rýmuje. To je cool. Keep your wig on. She's bagging off. No jo, no jo, rabiáti jsou vůči strachu imunní, budou úplně vystrašené spojence na potkání. Na rabiáti si zaměřte jako první. Klidek, klidek, kámo. Wow, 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 wow. To pobaví. Dobrý. Ty jsi hrabě, já tebe nemůžu říct, kamo. Co? Já klidně vyděsím, že jsem to mě to nevadí. Dobrý, můžu vás ještě... Jo. A, to dobře straším. Já jsem strašák ze zelí, kámo. No jenom to stojíš tak klidně. Jsi takovej klidnej. Bury her in the garden, he says. Like a dog would bury a bone. It ain't right, I tell ya. What if I'm next? We're expecting Miss Fry. Alert the men and be discreet about it. We're still running a business. Come drain my wine with honeyed lips, and I shall tell you a tale of unrequited love from the... You, get back to our guests. If Miss Fry doesn't slit our throats, the Ripper surely... Zavraždíte paní Owensovou? OK. Tak, co máme udělat? Do we know what this Fry lady looks like? Just kill any woman lurking around the manor with a weapon. If she turns out to be one of Lady O's girls trying to flee, we can blame it on the Ripper. The Ripper? Oh, she! Oh! Jo, jo, utíkejte, zdrhejte, pacholci. Oh. Radši zdrhejte. Ještě tři. Tak, já se na něco podívám, to na to tam musím. Dobrý, dobrý. Dobrý? Ticho? Jo, už je tiško. Už je tiško, kámoš, už. Už nepotřebuje vylečit, už je v pohodě, kámoš. Tak, kde máme další? Tam jsou další dva.
Je tam bude nějaký ten proti, ne? Není? Wow, co divím. Mně už zbývají jenom tři. S pánem bohem. Idioti. Tak. Pro plnou synchronizaci splněno. Dobrý? Dobrý. Už nemusíš křičet, už jsi v klidu. Já jsem taky, tak. Co to tam máme? Vystrašte hrobníka. Počkej, jak ho mám vystrašit, sakra. OK, tak já ho vystraším, není problém. Jsem tě nějak moc jednoduše zmizela, kámo. Nemyslíš? It's bed when I'm tired. Dobrý. I am a little cool, yeah, working underground. The rope will never break when I go up in that. Dobrý, já musím takhle srazit, abych se vůbec dostala dolů. Ten už je vystrašený dost. A tady toho ještě musím dodělat. Dobrý, hrobník je pryč, ne? Myslím. Nebo nám už hrobník zdrhnul. Jo. Au, dobrý. Teď už nemáte nikoho. Já tě dobiju jednoduše. Potřebuji totiž, no, bomby. Dobrý, máme ještě jedno. To se nemůžeme moc dovolovat. Tak, pojď. Jak se hezky kutali po těch schodech. Tady se přišel maximálně ten bomby. Tak jsem ještě fakt nedomlátila, už to myslím, že jo. No, nevím, proč to nad ním fus svítí, ale to už je jedno. Tak, šup. Tak, ho máme dál, můžeme unikátně zabíjet. Ale teď můžeme i unikátně vstoupit, tak. Zavražděte paní Oversonu. Mám ho unést, proč bych unášela někoho, koho nechci unášet. Já jenom nevím totiž, kde ten debil je, víte? Já tady mám dokonce prostitutky. Dneska je možná i využiju. Ahojte, děvčata. Víte, počkejte, já se potřebuji nějak... What's the latest? Pojďte za mnou, děvčatka, já se musím podívat tím svým krásným modrým pohledem a musím se mě dostat nahoru. Víte, tam to nepotřebuju zrovna odlakávat pozornost, já potřebuji odlakat hore. Tak pojďte. Tak pojď, no. Děvčatko moje milované. Dobrý, to se stane. Kde?
Snadný přístup k paní Ovrce, narušte jeho soukromý večer. Beru! Jen potřebujeme odlákat jeho. Utíkej. O ne! Jo. Hele, kamo. Dobrý. To jsme se to sice dostali. Tak, šup. Dobrý. Tak jo. Kde ona je? Ona je hned nade mnou, prostě tam nemůžu nějak blíz. To by bylo zázračka. Hele, tam se nechce zrovna běhat. A tomu totálně seru kamarádovi, tak. Ještě jeden bodíček. Počkat. To už nemusím to zabíjet. Tak, a my se musíme teďka nějak rychle dostat nahoru, což znamená, že tady jsem s tím fakt neuměla vůbec, takže... Dobře, já. Dobrý. Alolo. Neskala jsem jeden dovednostní bod, jak se mi to povedlo. Dobrý, teď se nějak musíme dostat nahoru. K cíli. Tu už by někde měl sedět Jack, ale on mě asi nevidí, protože mě to ani slepý. Tak mi všude, dámy a pánové. Tak, vůbec ona si mě vůbec ani toto, jako by mě neslyšela. Dobře, já se teďka přijdu na druhou stranu. Já chci věc, co je tam to. Příslušná, tak se být. My určitě zavedete, paní. Dobrý. Oh, to prdele. Jdeš dolů. Dobrý. Dobrý, šikuka. Jsi tak šikovná i mě. Je, co mám jeden, proč mám? Osobní moje paní, o, zná pan svým všechny tajné chodby, o, posledně sledují ten major doma. OK. Já se tam nějak budu muset výjist, nechci. Dobrý. You heard me. The only way that woman gets inside is over your dead bodies. If you're not careful, you'll all be dead before any of you see her face. Need to remind you that if something happens to Lady O, it's the end of everything we've worked for. I must go see to the lady. Dobrý. Dobře, protože já můžu přijít úplně normálně i přes něho. Žež Maria. Dobrý, on si vůbec ne... Who's there? Is that you, Mr. Jack? Show yourself, Miss Fry. To zastává, kamo. It's nothing. Get a hold of yourself, William. Jste to vy, paní
Jste to vy, pane mistře Jacku? Ne, jste to vy... Ukažte se, slečno Fryla! Dobrej, kámoš, to si mluví sám pro sebe. Tak. Ten nás k ní zavede, no. Tak, zoveď nás k paní. Počkej, proč já jsem vůbec vstal? Oh, do prdele. Ne. Nikdo tu nebyl. Tak. Tak. Ještě štěstí. Že já tě mám, kamaráde. Dobrý. Tak, šup. Dobrý. Yes. Myslíte, že už bych ho trefila? Jo. A nikdo si mě nevšimne, chápete to? Úplně jednoduše! Představ si. Nebylo to sice snadné. Ale jo. Prostě asasíni se dokážou proplížit kamkoliv. I should thank you, Miss Fry. I fear death at the Ripper's hands far more than at yours. What have you done with these men? The Ripper is entertaining them presently. Mr. Weaver's Brook will be joining them soon. Let us hope Jack has not found you yet, Mr. Weaver's Brook. Unikněte, aniž byste byli odhaleni. To nepůjde. Na to zas až tak, takový expert nejsem. Jo, ale... Tady zlata truhla. S láskou odkolí. Co jenom podívám, teď už mám ten inventář, nějaké ten zbraně. S láskou odkálí. No to bych nesměl dostat. To bych nesměla, dámy a pánové, dostat mezi chlady. Tak, stačí si označit ten zbytek. Tak, mrkneme si. Aha, už o mě ví. Přátelé, to není dobré. Dobrý. Tak jo. Tady je taky vstupní bod. Sice je hlídaný, ale... Dobrý. Já tě okradu, kamo. Dobrý. Dobrý.
Takže tě musím dodělat, kámo. S bohem. S bohem. Don't be so stingy, mate. You're taking the piss. It's your third bag this week. Oi, dude! Huh? Stop it, the bag! Bugger! Go tell Lady O. You tell her. I need this job. Nahoře, skoro vpravo, někde tam. Tady to nejde moc vidět, ale stál celou dobu Jack rozparovat. Tak, dobrý. My teraz, i když jsme splnili úkol, který jsme měli splnit, což mě... V roce 18 ještě byl vytvořen systém dopis zaslané, toho místo v zemi stále jednou penci, do domu chodilo 6 až 12 zase denně a dopis poslaný o půl druhého dorazil přibližně o hodinu později. Wow. Stalo to jenom jednou penci. To bych chtěla. O, to chci zkusit. Pomocí. Tohoto, tohoto a tohoto. Províte ochromovací kombinaci. Wow. To chci zkusit. Na někom. Bylo to tohle, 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 že? Tohle. Haló, je tu někdo, kdo by byl tak ochotný? Tady nikdo není ochotný? Tam je kamož jeden. Hej, kamo! Pojď sem. Jednotně potřebuju. Je kretem, ty vole. Tak, pojď sem. Zkusit na tobě něco. You want a piece of me? Where you going? Want company? Tak jo, hele kamo, nechci se rvát. Viděš to? Já jo. Nikdy nemůžeme hovat takové boje, Němka. Ale on neuteče. Já nerada zabijím policisty. Asasíni nezabíjeli policisty. Wow. A koho teda? Tak, teďka bychom se měli dostat do Witchpelu. Zase zpátky. A ano, chci se tam teleportovat. A ano, jsem ráda, že jsme konečně dodělali mise s paní O. A ano, už asi budeme muset dneska stopovat. Ah, bože. Nechci se... Haha, to je vtipné, když je výbuchýka furt na jednom místě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 85, tak. Uiii. Děkuji, i víš, že jsi vylezla. Tak dámy a pánové, toho byl pro tento díl všech. Děkuji moc za každý odběr, za každý like, za každé shlednutí. Vím, jsou dalšího dílu na hru Assassin's Creed Jack the Ripper. Tak lidi, adios.